tak co tady z toho děláte drama, hala? To popisujete jako, že se nezeptal, na co měl. No nezeptal, na co měl. No zeptal. No potom. No tak on měl ten projev nadrcenej, hele, byl rád, že to celý ze sebe vysoukal. Já to musím přiznat, ten projev byl tak úžasný, že no. Jsem ho nemohla zastavit a no, chtěla jsem si to vychutnat. Byste ho, že byste říkala, zrychli to, jo? Nebo... Ne. No tak to je ohromný, tak to řada mužů by to vůbec nezvládla. Ne. No nebo by si jen klekli a řekli, vezmeš si mě. Že jo, takhle krásně no, by to nezvládla. To jako Pepino je docela vybavený. A vy? Já jsem takhle neklečel nikdy. Ne. A ženil většinou... jste se někdy? No ženil, no, ale já v té době spím, když jsou moje ženy v koupelně. Oni chodí brzo ráno. Oni se mnoho hodin připravují na to, až vstanu. Já taky. Abych se s nimi setkal. No. A já vstanu rovnou pěkné a dobré. Dobré jitro. No a druhá věc je, já myslím, tak to je, jak si to ty dva partneři taky přejou, jestli, já myslím, že žádná z mých partnerek by to klečení ani neto. A že bych mohl působit takhle, i směšně. Ono by to vypadalo, nemusíte klečet. Ne, že by to vypadalo, že mám něco s kolenama třeba, nebo tak, že jako nejsem schopný stát. Ale ne, no tak to si ta dvojice dělá sama, no tak a pak jsem koukal, tak máte šťastný období, vy bydlíte v nějakém domku nebo co, že jo? Ano. No tak vy jste úplně super happy. Zvířat nějaký koťátka tam máte, že? Budeme mít v sobotu. Budete koťátka tam. Jo. Rostomilý, že jo. Mlíčko, je to rostomilý. No. Tak vy jste jako co? No, to vás baví. A teďko druhá věc je, tak teď jste v dobrý kondici, ne? Fyzický, když cvičíte už. Tak, hlejte, mám radost, když se zvednu. To já taky. A někdy to i lupne přitom, že je slyšet, že se zvedám někdy. Já to taky slyším. Znáte to, no? Moc dobře. No, já se vždycky bojím, aby ten kloub zůstal funkční, aby nezůstal v té jedné poloze. Ježiši. No, ale vždycky, tak... když jedem na zájezd a člověk vystoupí z toho auta a ty první kroky. Ale to je strašný. To je zájezdy, protože tam je největší dřina ta cesta, že jo? Je, teď jsme jeli do Opavy nedávno. No, protože se 3 hodiny jede, pak je 2 hodiny vystoupení a se 3 hodiny jede, že? No právě. No a když vlezete z auta, tak člověk si říká, buchví, jestli vůbec dojdu na jeviště. Z těch prvních 10 kroků je strašný. No a do toho je tam takový to válení a hlady a tohle všechno, to je, no, je to pravda. Tvrdý chleba. No ale tak zase máte to ráda divadlo, tak jste ráda, že ho můžete hrát. Jo. To já vůbec nevěděl, že tohle máte, že všechno komentujete. No já si dost věcí takhle jako. Ne, ale trošku to souvisí s tou profesí asi, trochu. Ano. Ale můžou být velmi delikátní situace, když si to neumím představit. Tam to nedělám, no. To teď si výjimky, lehám, právě si lehám. Už to bude? Ne. Poznávám tě, jasně, ty jsi moje žena. Ale dneska ti to sluší. Prosím vás, a teď je jedna věc, na kterou já vždycky žasnu obdivně tedy. Já bych uměl pochopit, že třeba děláte jeden sport. Tak si řeknu, tak to se naučí, furt v tom je, baví ho to, tak to zná všechno. Ale ono to tak nikdy není, že jo? To nikdo nedělá jeden sport, to ani nejde. A vy třeba jste dělali ty olympiády a tak dále, no tak tam jste dělali těch sportů plno, ne? Kolik? No tak olympiáda to je vždycky příprava na 3 měsíce a vlastně se člověk alespoň trošku musí připravit vlastně na všechny olympijské sporty, jo. Takže to kolikrát moderujete 19 hodin v kuse, byť tam jsou samozřejmě mezi tím přímé přenosy, ale já s oblibou říkám, že vlastně to už vám tím make-upem prorůstají ty fousy, jo? Jak, prostě, jak je to dlouhý a teď zrovna jsem přišel vlastně, nebo jste mě vnuknul takovou myšlenku, já jsem v roce 2006 moderoval to olympijské studio s Jakubem Bažantem, kolegou, kterého zdravím, pokud se dívá, a dopisoval jsem si tehdy před začátkem těch olympijských her se slečnami z Dobrého rána a napsal... Tam také píšete potom. No, něco chtěli, aby, že potom se bude nějaký vstup prostě před tím začátkem. Jako, že tam vstoupí holky z Dobrého rána. My tam budeme jako vstupovat a budeme jim říkat, jak to bude vypadat. Do Dobrého rána. Ano, no nic, ale a napsal jsem jim, že letos to moderuju s Bažantem. Představte si, regulárně opravdu za 30 minut odpověď, tak to jsme netušili, že je to tak náročné, že si nemůžete ani odskočit na zámek.
No, jestli jste to napsal s malým B, tak není divu. S velkým, no, to asi přehlídli. No, ale který takovej sport je pro vás nejtěžší? Nebo svízelnej? No tak jsou to především ty sporty, které moc nesleduju, kde třeba se našim úplně nedaří, že jo? Taky neúplně často vysíláme, to je třeba, já nevím, zápas řecko-římský, kdy ta pravidla, že jo, se opravdu učí člověk jednou za 4 roky, nebo vodní polo. Vodní, to jsem se chtěl zeptat, vodní polo. No, tam je dobrý, že tam se vlastně neví, kdy se vynořejí. No, ale je to jeden z nejnáročnějších sportů. To, tam jako co probíhá pod tou vodou, to mi říkal kamarád. To jsem slyšel taky, ale jako, ty, co nejsou u nás oblíbený a častý, tak ty jsou těžší, že jo? Podívejte se třeba, kdo by se díval před nějakými 15 lety na rychlobruslení. Moc lidí ne. No, to je pravda. A dneska Martina Sáblíková, všichni fandíme, držíme palce. No, to tak je. No. Ale tak vy tam máte velmi dobrou tradici, vlastně vy, vaše generace, ale i ta před vámi v tom sportovním komentování, ta je vlastně něčím nedostižná a pořád se drží na vysoké úrovni, ale trošku vám chybějí sporty, ne? Máte dost sportu? Tak teď nám ubývají, no. Ubývají, protože komerční televizní stanice se snaží. Já vím, no. A do toho teďko ještě na těch sportech ubývají ty diváci, takže mu to trošku ztrácí. Obzvlášť v téhle době, no. To je, tu atmosféru. To je. No ale co, vy třeba, když jste jel na olympiádu, tak jak dlouho jste tam byl? Já jsem, a to je taková věc, která mě mrzí, já jsem 8krát moderoval olympijské studio, no. Ale vždycky z Prahy. Vždycky z Prahy? No, jo. Z podzemí. Tak tam. No ale tak někam jste jel na závody na dlouho, ne? Taky jsem někam jel, třeba do té Koreji. Do té Koreje? No, do té Koreje. Jo, tak samozřejmě tahle práce je úžasná v tom, že se člověk, obzvláště teda v těch dobách 90. let a možná ještě po roce 2000. Dneska se všude šetří. Dneska kolegové komentují zápasy většinou vlastně ze studia z veliké, obrovské obrazovky. Pamatuju doby, kdy jsme komentovali z takového malého monitoru a teď tam poznávejte ty hráče a ty hokejisty a fotbalisty. No ale tam je strašná proporce ještě mezi tím, jak mluvit často, co říkat, že? Protože ty diváci, oni jsou velmi speciální. Oni teda, když už vás přijmou, což je váš případ a řady vašich kolegů, tak pak jako je to jste jejich, ale jakmile přijde někdo nový a nesedne, tak je zle přece. Je to tak, každý Čech je pomalu fotbalový odborník a hokejový, takže nejen fotbalový, vůbec odborník. Sportovní, ale ano. Co Čech, to odborník. Dřív to byl muzikant, dneska je to odborník. Ale je pravda. Teď je hodně epidemiologů zrovna. A do toho teda, ještě jsem koukal s úžasem, vy jste produkoval svýmu spolužákovi Aurelovi Klimtovi animovaný filmy, že jo? Jako... No, tak já jsem vlastně, že můj tatínek je inženýr ekonomie, bratr inženýr ekonomie a já jsem začal studovat vysokou školu ekonomickou, ale pak jsem se zamiloval do Lenky Milionové, její tatínek se jmenovala, a její tatínek se s oblibou podepisoval Standa 10 na 6, jo? Já proč to zmiňuju, jo? Já vlastně díky téhle rodině jsem nejenom, protože jsem byl do ní zamilovaný, tak jsem se vyprt na tu vysokou školu ekonomickou a šel jsem na FAMU a úplně náhodou, nevím, jak je to možný, protože tam to jako není jednoduchý se dostat, tak jako 18-letej jsem se tam dostal a byl jsem tam se 30-letejma studentama, protože ty tam třeba šli po 8, takže jsem byl jako jejich dítě, no bylo to fajn, hrozně hezký. A díky tomuhle jsem dostal FAMU, dostal jsem se k Karolovi Klimtovi, ale zároveň tenhle ten Standa 10 na 6 byl televizní technik a zeptal se tak jako náhodou tehdy v České televizi před tím čtvrtstoletím, jestli by nepotřebovali nějakého vařiče kafe a nosiče papíru. A oni jo, takže jsem tam začal o víkendu chodit a takhle to vzniklo, takže bych chtěl ještě jednou rodině Milionových poděkovat. Poděkovat, no ale... Ale pardon, já se omlouvám. Aurel Klimt byl ke mně přidělený na té škole a dělali jsme různé věci. Já teda jako v uvozovkách produkční a posléze producent jsem víceméně scháněl jenom peníze, protože jsem se na tom nepodílel. Ale byla to krásná zkušenost a třeba, když se podíváte na filmfárum Jana Vericha, jsem tam podepsaný v titulkách, tak mám z toho radost. Tam to často roste s tím, že to je věnovaný někomu jinému. A já jsem kdysi měl nějakou knížku, kterou věnoval Viktor Dyk Bůh ví komu a byla dražší, protože ji někomu věnoval, ten ji pak prodal. Tak samozřejmě to prodáváte, až když jste v úplný nouzi, no ale tak je možný, že koronář by mě dohnal k tomu, že bych to prodal.
No tak to budete hodný, když tak mě to podepíšete. Dobře. No tak ale vy jste taková pestrá osobnost, je na vás moc hezký, že přes ten sport a produkci, hele, ještě píšete. No tak vás je trošku škoda, abyste dělali jenom ten sport. No, tak, ale zase vás to baví, ne? Opravdu jako jdu do práce a těším se, co s těma klukama zase vymyslíme a co ten vlastně den přinese ze světa sportu. A opravdu se na to těším, no, baví mě to. Taky někdy přinese malér, ne? Taky někdy přinese malér, bohužel to patří k životu. No, no jaký třeba? Že někdo třeba umře. No to jsem nemyslel, já myslel třeba pracovní nějaký. Ale pozor, takový. To vám řeknu, abychom to odlehčili, já jsem, a to samozřejmě bych vůbec neměl říkat takhle, ale jsme taková sympatická parta tady dneska. Tak a když budete dobře hlasovat, tak já se tu a tam vsadím, že jako v tom zpravodajství řeknu nějaký slovo, jo. Tak samozřejmě, když je to třeba bomba, tak se řekne výsledková bomba někde, jo, nebo prostě. Tak aby se v hospodě domluvíte, no, jaký ano, slovo ano, tam propašujete. Samozřejmě tak, nějaký pivko, nebo jednou to byla i basa whisky, ale tak. A třeba bez prima parta, no tak pražská Dukla slavila výročí 50 let, tak jsem říkal Dukláci, to byla vždycky prima parta, jo, prostě. Dostanete. Ale pozor, ale jednou tam bylo těžký slovo ananas, mm-hmm. Jo. Bylo těžký, my jsme byli na takovém vejletě a tam jako jsme si říkali expedice ananas prostě, že jsme pili ananas s vodkou celou tu dobu. A celý den jsem přemýšlel, opravdu už to bylo těžký a nakonec mě to napadlo. Tam byl poslední příspěvek o Petře Kvitové, která se připravovala na tenisový Wimbledon a já jsem dodal, a na nás teď je, abychom Petře fandili, jo? Tak jsem to dal. Dostal! Ale vy jste z Ostravy, že jo? Ano. Vy jste dokonce zpívala poměrně úspěšně, že jo? Ano, já jsem vlastně byla v roce 2004, je to 4. Já vždycky řeknu 10 let a potom musím ještě přidat, takže 2004. Já řeknu 20 a musím přidat. A jsem byla vlastně v první řadě superstar v top 40. No ale vy jste zpívala i na koncertech přece, nebo s kapelou někde? Ne? Ano, s kapelou jsem zpívala vlastně celou střední školu na různých zábavách a plesech každý víkend. A poté jsem měla ještě jeden single v rádiu našem českém. No. A pak jste nějak tančila taky, že? Ano, a tančím. Takhle, možná by bylo rychlejší říct, co jste nedělala. Já nemím počítat teda. Počítat? Jo, to je jako katastrofa, matika, počítání. Ale to nepotřebujete, ne? No, tak proto to nedělám. Počítá jo. Manžel, ne? Nebo ano. Partner? On je partner? Je to snoubenec. Taky? Ano. Já jsem si na to hned vzpomněla. Dneska úplně prosnoubený. Že? Vojtěch, my nemáme koťátka, tady máme štěňátko. Jo, vy máte štěňátko, oni mají koťátka. Máme křečka. Mají křečka. No, já jsem dočasně bez zvířat. Vždycky máte čas si nějaké pořídit. Mám, no. No tak člověk neví, kolik bude mít dětí, tak podle toho to pak koordinuje. No my zatím nemáme ty děti, takže máme pejska. No tak některé děti jsou jako zvířátka. No, ne, ale tak jako ta žena musí si zachovat přece ženskou linii nějak, aby se to jako nepřehnalo. Hlídáte to? Já to hlídám, samozřejmě jsou tací, kteří to nehlídají. Nehlídají, no. Takové, potom máme spoustu kulturistek taky, no, ale oni jsou s tím jako zase spokojené. Já vím, že kulturista to obětuje tu postavu tomu zájmu, tomu sportu. Ano. A ono třeba právě ty bikini fitness, to je vlastně ta nejnižší kategorie jako toho kulturistiky. Bodybuildingu. Tam by ty dívky a ženy měly mít víceméně jenom vyrýsované ty hlavní svalové partie. Jenom vyrýsované. Normálně bolí teď ten biceps. No tak byl stuhlej. Co to promasírovat? Ne, dobrý. No, tak jste si dala trošku něco regulérního. No právě, ruce moc netvičím. Já naopak cítím příjemný brnění. Už to je pomalu i na tu fotku. Ne, ale vyrýsované, tak jako čemu říkáte vyrýsované? Že jako jsou vidět ty svaly, ale moc ne. Lehce, ano. Lehce. Lehce oddělené ty svalové partie. No tak to mám vrozený. No. Tak vidíte. A když se na sebe někdy podívám, tak úplně třeba když je polostín, tak mám pocit, že to je gazela. No tak, světlo je základ. Třeba nohy vyloženě gazelí. Ale to se člověk tak narodí, no. A někteří musí dřít, vidíte? A někteří dřou takhle ve fitnessu, přesně, aby to měli. Je. Ale, no a vy teda posilujete taky, jo? Uh-huh. Činky. Ano. A pak máte ty stroje na to, ne? Takový ty samoběhy, nebo co to je? Běžecké pásy, ano. Běžecké pásy a zdravou výživu. A zdravou výživu. Čili všechno pro tělo. Všechno pro tělo a mysl.
Já ho jen oblíknu. No, nemáte to jednodušší? Dostane nakrmit a... Moje taky dostává nakrmit. Jo? Mm-hmm. No ale máte, a partner taky má zdravou výživu. Má, ale my právě to s tím jídlem tolik nepřeháníme zase. Mm-hmm. My jsme právě labužníci, my si rádi jako dáme zase. Jo? Jo. No a když takhle pendlujete mezi Amerikou a Českem, tak to je docela zajímavý, ale náročný a teďko teda komplikovaný. No ale kde pak budete? Už jste o tom mluvili někdy? Určitě jsme o tom přemýšleli a... No. Myslíme si, že takových 5-7 let možná bychom zůstali ještě v té Americe a potom bychom se vrátili domů, ale samozřejmě záleží, jaké to bude, protože i třeba v tomto roce jsme skončili v březnu, týden před playoff a odjeli jsme domů a teď máme problém zase se vrátit zpátky. Hmm. Takže ono to není úplně tak, jak si člověk vždycky představuje, ale uvidíme. No. I... Ale on si jinak vede moc dobře, partner, s tím klubem, jo, že jo? Ano, my jsme vlastně vyhráli celou ligu loňský rok a tento rok jsme byli celou dobu vlastně první, takže jsme. On si vede moc dobře. Mm-hmm. Jste na něj hrdá asi, ne? Jsem. Jo. A když jste v Americe, tak co tam, taky tam cvičíte stejně jako doma? V Americe cvičím trošku míň, protože na to mám méně času než tady v Česku. Ale samozřejmě cvičím i doma, cvičím jako ve fitku. Takhle, jsou chvilky, kdy necvičíte? Jo, jsou spousta. Jo. Třeba v té koroně na začátku, právě ještě jak jsme měli, my jsme vlastně byli i doma v Americe, teda jsme museli být 2,5 měsíce zavření, takže tam jsem točila teda ty videa. A zkuste tohleto papír, nůžky, to s tím... To je nádherná zábava pro dvojice. Jo, jo, jo. Si dáte polštář, na tohle je různý potraviny a kdo prohraje, to se dá hrát každý den, celý den jo. V podstatě. No ale tak teďko cvičíte, vedete občas to, ale zpívání a tancování už neděláte? A zpívání teda moc nedělám, zpívala jsem teda nějaké ty hymny. A v rámci zápasu, ano. Jo, tam, v hale jako. Ano, ano, v Americe. Jo, jste zpívala hymnu. Mm-hmm. Jo, já jsem koukal na Facebooku nebo kde, že někdo vám psal, abyste mu řekla, jaký je text, a vy jste jí přiložila tam hned tu hymnu. Tak jo, jo, jo. My se právě vlastně měli takovou oslavu toho, když se André přítel vracel z té suspendace, tak jsme měli Českou noc. Takže tam jsme zaspívali českou hymnu, bylo to vlastně i podsta těm našim českým hráčům. Potom jsem teda zpívala i slovenskou, uh-huh. Zpívala jsem i ruskou a americkou hymnu. Byla taková noc plná hymen teda. No, ono to jako každý zápas ano, byla ale jiná. Ale protože vy tam máte hráče, že jo, z Česka, přesně tak, ze Slovenska. Přesně tak. Kolik tam máte Čechů? My tam jsme měli tuto sezónu, myslím, 8. 8? Uh-huh. No, proto tady nikdo nehraje. Jsou všichni tam. Přesně. A Slováků? A dohromady je to většinou počítám Československo. Jo, vy to nerozlišujete tam. Uh-huh. Jedna rodina. 8? Rusy nějaký taky z Ruska? Rusy máme 2. 2? Uh-huh. Měli jsme Japonce taky. Japonce? Uh-huh. Japonce to je zajímavý. No. Byl malej, ne? Byl velký právě. On byl velký? Uh-huh. Byl to Japonec? Byl to Japonec. Měli jsme 2. Jednoho letos a druhého jsme měli před 2 lety a oba dva byli vysocí jako osvalení. Jo, oni proto asi vyhodili z Japonska. No, jsem jim tam nehodil. Moc většinou. Tam to byl obluda vlastně. Přesně. No, tak to je taky zajímavý, že to vlastně je takový multinárodní, ten tým, že jo? Ano. A celou sezonu se žije jenom hokejem, ne? Tréninky, zápasy. Ale míváme třeba, chodíme teda na hokej, byli jsme na NHL, celý tým, což bylo super, protože jsme vlastně potkali české kluky, kluci za nimi mohli potom do šatny, což bylo fajn. Vy se jdete jako celý manšaft podívat na hokej. Jo, jo, jo. Se tam vezmeme inspiraci. No, tak oni. No, a nebo třeba o Vánocích, tak máme vlastně vánoční večeři společnou, protože tím, jak je málo času, tak málo kdy se teda ti hráči dostanou domů, a nebo když jsou z Evropy, tak prostě se nevyplatí, nebo nebyla by ani možnost letět zpátky. Tak já teda vždycky dělám pro ně bramborový salát a řízky. No, takže vy tam zpíváte hymny, děláte bramborový salát. Vařím prostě všechno. No. Tam děláte takovou ultra češku vlastně, no, jako všechno, z toho grutu, všechny český zvyky tam realizujete. Jo, jo, jo. A to je od vás český. Vlastně já bych teda byla spíš proto, aby to nebylo, ale přítel tam aplikuje i Velikonoce. Co to znamená, aplikuje Velikonoce? No, tak jako přináší tu naši krásnou tradici. Jo? No, no, no. Polévají, ano, vodou a s pomláskou. Ano, přesně tak. Učí to ty Američany, že? Jo, já potom jo. Jako jediná holka v týmu to odnesu.
No to příští rok už dělat nebude, to oni ho za to zavřou teďko už. Myslíte? Že tady aspoň do těho praštit, jo? No, ale já myslím, že to tam brzy zatrhnou tohle. Stačilo by, kdybyste to někde řekla. Kdyby to hlásila, že? Kdybyste řekla tohleto... Ale už to teda dělá 5 let, no, tam v Americe. No dřív to šlo a to se pak zpětně 20-30 let vyšetřuje. A vyhoděj ho od toho hokeje, bude se muset omluvit, ještě vám dá odškodný. Vy budete moct napsat knížku, jak jste trpěla, neměla jste to komu říct. Knížku mám teda předběžně napsanou. Musím Máte říct. Taky knížku? Mám. Co nás a o čem? Psala jsem právě o tom prvním roce v Americe, kdy jsme byli v Berlínu, New Hampshire. Aha. Je to vlastně u kanadských hranic. A... Kdy to bylo první rok? Jak je to dlouho? 5 let. 5 let. Uh-huh. A to jste začínali tady v New Hampshire. Uh-huh. Aha. Katastrofa. A to bylo docela těžký, ne? To bylo hodně těžké, protože tam ty podmínky nebyly tak dobré, jak máme třeba teďkom. Uh-huh. Nemyslím pro hráče, ale celkově město bylo strašně malé. Bylo tam, myslím, jenom 10 000 obyvatel. A nějakých 1000 nám chodilo na zápas, ani nevíme, jak to prostě bylo možné, že tam... Že to běželo. Jo, že to běželo, že tam ten tým byl, samozřejmě nějaké finanční problémy tam potom byly taky u toho týmu. Ale na tohle to, promiňte, tam, co jste teď tam chodí dost lidí, ne? Ano, ano, my máme 3 500, 4 000 lidí na zápasu. Na zápas. Mhm. No, tak je super. To by tady byli spokojení docela. No, no, no. Teď to nejde. Teď to nejde, teď, no. Teď tak... teda to nejde a uvidíme, jestli se to někdy vrátí. No, doufejme, že ano. Nám právě posunuli sezonu až na prosinec. Jo. Začátek prosince s tím, že právě to posunuli kvůli tomu, abychom věděli, jaké ty restrikce budou, kolik lidí bude moci přijít na stadion a za jakých podmínek a tak to nám. Tak. No a sport vy neděláte žádný, kromě toho bikini to fitness. Mě to jako docela zaměstnává. Já vím, ale to nezábavný, ne? Furt cvičit sám. Tak někdy dělám právě ty skupinové lekce i s těmi hokejistama, to mě třeba strašně baví. Jo? Jo, jo, já můžu tyranizovat. Jo? Oni jsou mladí. To se rozářila. Že? Oni jsou mladí, nemají žádné omezení zdravotní, takže jim tě můžu naložit, takže to je super. A to vám dělá dobře? Jo, to mi dělá moc dobře. No, tak to byste se měla stavit u psychologa možná. To je to požitkový násilí, že jo? To prostě... Toto někdo už říkal, že? To jsem říkal já, no. Že to aplikujete vlastně, vidíte? Jsme no ne, na sebe, na sebe, no. Na sebe. Ne, ale tak tohle to, že naložit, no tak oni jsou tam chudáci odloučený od rodin a od čeho, že jo? Mm, ale je to jejich povolání. Oni to dělají dobrovolně, ještě jsou za to placení. No to takže... já to vím, no. Vy už máte hned tenhle, ten, je vidět, že ten partner to vede, vy už máte tuhle tu říkačku taky, děláš to dobrovolně, jsi placený. Zuří hubu, tady máš ode mě bramborový salát, pak ti zaspívám hymnu a půjdeš spát. A nebo to dopadne jak na tom videu. No, a nebo to dopadne takhle. No, tak tohle se stává občas, ne, že se tam servou. A to se nám stává skoro každý zápas. Ne teda, že by se... jo, tak to... ne, že by se pral teda, nebo prali trenéři, ne, ale hráči. No, hráči si musí, tak oni se... rozpumpujou. Přesně tak. Nemáte obavy někdy? Já jsem teda měla obavy o přítelovi zuby a naštěstí v pořádku vyvázl. Jo? Mm-hmm, s nimi, se všemi. Takže bylo všechno v pořádku. Tak první, co jsem udělala, ani jsem se nedívala, jestli má nějaké zranění, ale otevřela jsem mu to pusu, spočítala všechny zuby a říkám, dobrý, zbytek se zahojí. Jako oni zuby jsou nějak obzvlášť drahý? No, on má nové teď, no. Jo, on má teď nový. No to by byla škoda. No, právě. Jsi protrpěl. To by byla, máš, jo, jsou komplet dobrý. Co? Je, je. No, to je takový. Já jsem na tu, jakoby za ním, na tu střídačku chtěla vletět, ale nechtěli mě pustit. No. Aby se tam chtěla kvůli těm zubům hlavně, ne? No právě, já jsem měla strašný strach. Jste chtěla chránit ty zuby? Ty zuby, zuby nechty. A kde mu to dělali? A tady v Česku. To jsem si myslel.